Už je to 2 týdny, co mi z Halu 3000 poslali tenhle ten nadupaný 12-jádrový komp. A jak můžete vidět, už nepotřebuji žádný herní konzole, protože může streamovat a hrát na jednom PC. Ahoj, já jsem Aris Bak a vítám tě u dnešního videa, protože už skoro 14 dní máme tuhle tu limitovanou edici, kterou mi poslal HAL 3000 doma a konečně se tím můžu pochlubit, co se pod tímto skleněným RGB casem skrývá, protože jako jedni z mála z České republiky jsme měli možnost si to vyzkoušet jako první. Jsem streamer a s 12-jádrovým Ryzenem 3900X s 24 vlákny a s frekvencí 4,6 GHz se absolutně nemusím omezovat. Říká se, že procesory Ryzen jsou skvělé na multitasking a v tomhle to musím jenom souhlasit. Při streamování běží v pozadí hodně aplikací, přes virtuální mixpult po různé pluginy, klíčování a do toho ještě OBSko se streamem a vytížení procesoru je něco kolem 20% a nepřehřívá se díky vodnímu chlazení. Díky grafice NVIDIA RTX 2070 Super můžu využít NVIDIA Encoder neboli NVEC ke streamování bez zátěže grafiky. Vysvětlím ti to. Při streamování si můžeš vybrat, jestli chceš streamovat přes grafiku nebo procesor. U grafických karet NVIDIA je speciální encoder, který se jmenuje NVEC. A ten funguje tak, že pokud ho zvolíš, tak při streamování ti to nežere FPS ze hry. Takže když máš grafiku od NVIDIA, je vždycky lepší streamovat přes NVEC a u nových RTX grafik je novej NVEC, který je daleko výkonnější a máš ostřejší obraz při streamování. Streamu ve Full HD při 60 tisících za sekundu a nikdy jsem ve streamu neměl problém, že mi dropovaly framey a OBS jelo v pohodě s vytížením jenom 1,6%. Ve hře jsem měl 110 až 160 FPS při Full HD rozlišení s grafikou na maximum. Grafická karta je speciální verze White Force, což znamená, že je trošku přetaktovaná a má větší a tichý chladič. Jak vyplývá z názvu, grafika je RTX, takže Ray Tracing je samozřejmostí. Ray Tracing používáme v klidu v singleplayer hrách a v multiplayeru ho vypínáme kvůli tomu, aby se měli větší počet FPS a víc jsme si užili hru. V multiplayeru se zaměřujeme na FPS, aby nám hrála bez lagu a tearingu. To nám ještě pomáhá G-Sync a NOL. G-Sync nám synchronizuje FPS s frekvencí monitoru a díky tomu se nám obraz netrhá. NVIDIA Ultra Low Latency Mod, nebo taky NAL, je nová technologie, která snižuje prodlevu mezi stiskem klávesy nebo myši a jejich projevu na obrazovce, takže pokud tryhardíte online FPS střílečky, budete reagovat ještě líp. Defaultně se sestava prodává s 16 GB paměti RAM, ale pokud ti 16 GB nebude stačit jako mě, tak není problém paměť navýšit na 32 GB. Dále v počítači najdeme terabajtový SSDčko, 2 terabajtový disk na multimédia a další soubory, pak základní desku Aorus a co mě překvapilo, je tichý chod počítače. Dole v popisku tady toho videa budeš mít na počítač odkaz, kde si můžeš prohlídnout celý specifikace nebo si ho rovnou objednat. Ještě jednou děkuji klukům z Halu za tady tu limitovanou edici počítače a díky vám na YouTube, že sledujete tyhle ty videa, protože vám budu moct díky tady tomu počítači předat moje zkušenosti se streamováním a zhraním, takže každý týden očekávejte jedno video. Díky moc, uvidíme se na streamu, každý den streamu na Twitchi od 9 večer, dole v popisku najdeš odkaz, uvidíme se u dalšího videa, mějte se, ahoj.